Vítejte v Mnichově Hradišti, bráně do Českého ráje, který je známý svou krásnou přírodou. Proto, aby příroda byla krásná, potřebuje také vodu. Během sucha je potřeba tuto vodu zadržovat v krajině. Třeba tím, že vybagrujete rybník zanesený bahnem a dáte mu jeho původní sílu. S vodou je potřeba hospodařit i ve městě. Za mnou vidíte nový autobusový terminál. A všechno, co naprší na tu dlažbu za mnou, steče potom sem do těchto zelených ploch. A pod těmi zelenými plochami jsou štěrková lože, kde se voda postupně zasákne. Tady jsme na střeše nové školní jídelny a domů dětí a mládeže. A tyto zelené střechy chceme i po developerech na jejich nových budovách. O životní prostředí je potřeba pečovat na více frontách. Proto v Mnichově Hradišti přijímá odpad přímo v domu. A čím více se vytřídí, tím více se recykluje. Kromě vody se musí šetřit i dalšími přírodními zdroji. A tak městské budovy a školy vytápíme chytře a úsporně, tak abychom neplýtvali a chránili přírodu. Ke krajině je potřeba přistupovat s citem. A to v Mnichově Hradišti děláme. Třeba tím, že rozoranou cestu obnovíme a rozdělíme lán. Všichni chceme být zdraví. K tomu potřebujeme vodu a zdravou krajinu. A toto je potřeba řešit v celém kraji. Pokud vám na tom záleží, přijďte 2. a 3. října k volbám a dejte nám svůj hlas. Kraj potřebuje změnu.